Možná, dámy, že některá z vás má pocit, že se tam bude stydět, nebo že nemá sparring partnera, s kým by tam prostě šla, že jste zvyklé vždycky chodit v doprovodu někoho a teďka zrovna nemáte, s kým by se tam šli. Nebojte se, nás tam bude 2000, možná i víc. Já jsem zažila konferenci, kdy jsem byla sama a byla pro mě jedna z nejlepších. Nás žen tam bude hodně a určitě budeme mít možnost se propojit a pozdílet si své zážitky a zkušenosti.